U mikrofonu po první třetině Tomáš Nosek. Tomáši, ahoj. Tome, vydejchej, vydržíš tři otázky, aby jsi mě neutek jako, víš do, dobrý. Tomáši, je znát, že Zlín je na druhém místě, že je z toho soupeře respekt, protože zdá se mi, že z vaší strany začátek byl docela vlažný, hodněkrát podržel Dušan Salfický, je to mu jenom pocit, anebo to cítíš to samé? Já ani hraju dobře odzadu a myslím si, že ten začátek ovlivnili naše vyloučení, my jsme se trošku dostali ze hry, ale tenhle gol nás vrátil zpátky a jsem rád, že vedem. Tomáši, mohl by si nám prosím tebe osvětlit termín, že jsme v režimu play-off? Já jsem se dočetl, že počítáme zraněný, raněný, polomrtvý, mrtvý. Co to znamená konkrétně? No, takže musíme prostě vyhrávat každý zápas a prostě odevzdat tam maximum, jako každý zápas. Tomáši, a když jsme v tom režimu play-off, tak já jsem si dovolil jednu záležitost. Já jsem kdysi sportoval taky a celý život jsem vozil sebou kliku. Tašce sportovní. Tato klika je stará 25 let. Já ti ji předám ji manšaftu, abyste v tom režimu playoff měli správnou kliku a do toho playoff se dostali. Tady máte ode mě kliku pro štěstí. Když je kliky moc, tak se potom špatně sedí, ale vůbec to nevadí. Tomáš Nosek!